Halo, tady Impulzový o čtvrtpěti, je dneska za mikrofonem Honza s Monikou, dobré ráno. A teď tady máme hosta, je to herečka, rodačka z Bohumína, dabérka a moderátorka Tereza Bebarová. Dobrý den, Terezo. Krásné ráno, dobrý den. Jak se máte? Já se mám báječně, já jsem ráda, že jsem se sem dostala. Ano. Bez zácpy, je krásný sluneční den, včera jsem měla za sebou taky krásný den, takže já mám prostě díky za každé ráno, jak se říká. Přesně, já jen doplním, že Tereza se do povědomí diváku dostala díky oblíbené postavě Světlany Niklové ze seriálu Ulice, nebo jako moderátorka nejsladší soutěže na televizních obrazovkách Peče celá země, kdy jsem si naposledy něco upekla. Naposledy jsem pekla předevčírem žitný kváskový chléb z mého kvásku, který se jmenuje Evžen. Ano, kvásek má mít jméno. Jasná takže věc. Mu je Evžen. Můžeme klidně probrat i kvásky během dnešního rozhovoru. Musíme. Nevadilo by vám, kdybych vám říkal Hustěnko? Hustěnko, já jsem říkala Hostěnko. Hustěnko. Hustěnko, vy jste... Víte, na co narážím, na Lego příběh. Já vím, vy jste je cílovka. Já ku podivu jsem cílová skupina a to mi bude 50. To je krásný, takže že máme diváky v těchto... Takže můžu sem tam říct Hustěnko. Můžete mi říkat, jak okay. chcete. OK, Terezo, osladíte si ráda život, nebo ho už ho máte sladký dost? Obe. Já jsem moje tchyně Nebožka říkala, že jsem rytířka šťastné hvězdy, tak dobrá, já to beru, to je jako hezký, ano. Takový požehnání, tak jako cítím se jako dobrá povaha, mám hezký život, hezký vztah a život si k tomu ještě klidně i osladím. Říkám si, že dobrého je třeba pomálu, takže si ho osladím vždycky výjimečně, ale ráda a něčím kvalitním a dobrým. A vy jste dodačka z Bohumína, jezdíte na stranu? Na tu stranu jezdím, ale málo. No právě. Málo, jako je to tam fajné, lidi jsou tam super, ale nemám tolik času a rodiče už tam nebydlí, ale zdravím všechny Bohumíňáky. A kde jsou rodiče? Zlezáren Bohumín. Rodiče se přesunuli zpátky na Jižní Moravu, oni jsou rodáci od Uherského Hradiště a jsou již v důchodu, takže už na tom severu je tolik, jako nic moc nedrželo, my jsme se všichni přesunuli jinam, takže se vrátili do Hradiště. Okolo Hradiště. Jok. Jasný, jsme na stejné vlně, je to dobrý. Takže muzikál nebo činohra? Činohra. YouTube nebo televize? YouTube. Fifinka ze Čtyřlístku nebo Hustěnka z Lego příběhu? Fifinka, jasná věc, vás. Já jsem nečekal ani jinou odpověď. Cena Thálie nebo cena Františka Filipovského? Jen doplním, že máte asi 4 ceny Františka Filipovského. Cena Františka Filipovského, je jich víc. Ano. A jaký zákusek byste nikdy do pusy nedala, když už jsme se bavili o tom pečení? Tak, nikdy nic ne, to ne, nikdy, já s ním všechno, není nic neoblíbeného. Není nic neoblíbeného. Okay. Dobrý den. Dobrý den, Jardo. Nádherná žena mimochodem. Teresko, mě vás bylo strašně líto ve filmu Doktor od jezera hrochů. Vy jste tam dostala tak trošku výprask od Adély Gondíkové. Bylo to schválně, netrefila se, anebo pak byla dívčí válka? My s Adélou jsme měli vždycky hezké vztahy, dokonce jsme se spolu alternovali v divadle. A součástí té role byl ten výprask a prostě bylo jasné, že nějakou slíznu, protože to se nedá udělat jen tak jako to občas i ve filmu, když dáte facku. Dostala jsem na prdel, no, tak jako to je součástí mé profese. My tady máme vždycky takovou dobrou věc, Terezo. My si klikneme na Google a první, co nám vyjede, tak na tu otázku musí náš host reagovat. A já jsem si zadal do Google Tereza. Se děsíte úplně. Tereza Bebarová a vyjelo mi tady, že se svým partnerem jste už 29 let, ale jste nejste sezdaní. Je pro vás manželství přežitek? Vůbec ne. Ne? Ne, my plánujeme někdy svatbu, až to nějak klapne. A tam míří moje druhá otázka. Kdy do toho praštíte? Je to v pořadí. Mm-hmm. Čekejte, jste v pořadí. Máme tak jako vizi, že se nějak vezmeme, nevím, no prostě jsme takový nároční, jsme si říkali jako nejdřív malá svatba, pak velká svatba, teď to skončilo na obří svatbě, krásné události, oslavě života. 800 lidí. 800 lidí, vrtulníky, prezidenti, znáte drony. Tam prostě drony, přesně. Jasně. Tak. Když už tak pořádně. Zámek a tak. No, tak jako říkáme si, že když už tak, aby to stálo za to,
A tak ono to něco stojí taky, že jo, takže uvidíme, no, tak jako když nám to vydrželo těch 30 let, tak na tom to už nestojí, že jo, jasně. Jako v našem případě teda. Ale myslím si, že ta svatba někdy bude, jo, plánujeme to. Máte s partnerem dvě dcerky, zmínila jste je hnedka v úvodu. Jaký jsou budoucí herečky? Netuším, ale jako určitě vnímají tu moji profesi. Ta malá říká, že jdu do práce, vždycky mě tak potěší, že to vnímá, že chodím do práce, jo, tak je pro mě to vlastně není úplně práce, dá se říct, jo, je to dar, jo, že člověk jako dostal dar, se kterým se narodil, to je jako, s tím se nedá nic dělat. Přesně, holcem herečka. Ne. Takže, nevím, chtěla bych říct, jako snad nebudou, já jim nebudu samozřejmě bránit, ať jsou, co potřebují být, ano. Ale necítím to tak zatím, že by byly herečky, jako zdají se mi chytřejší. Krásné dobré ráno ještě jednou. Krásné dobré ráno. Máme tady dotazy našich posluchačů. Před dvěma týdny skončila soutěž Peče celá země 2. Bylo pro vás těžké utajit, kdo je vítěz? Ano, hlavně před mojí dcerou, která na mě dorážela od května 2021 a já jsem to udržela, vydržela a samozřejmě nejtěžší to bylo pro Martinu Kinstlerovou vítězku, co já, ale ona to musela držet celou tu dobu a očividně to zvládla, žádný únik nenastal a všichni byli velmi překvapení. Myslím, že jí strašně moc lidí fandilo a že je to krásný příběh, vlastně i dojemnej, protože favoritkou určitě celou dobu nebyla a i pro nás to bylo veliké překvapení vlastně během soutěže. Iveta se ptá, jak dopadnou výtvory účastníků soutěži Peče celá země, sní se to ve studiu, sníte to, nebo co se s tím pak děje po ohodnocení? Štáb čítá určitě do stovky lidí, takže včetně paní Zámecké, pana Zámeckého, pejska, jak jsme viděli, všech zvířat lidí, které to teda zvládnou zvířata, dostanou ochutnat a když zbyde, tak já vozím i něco rodině vždycky ochutnat, což je nejkrásnější chvíle pro mé dítě. Vždycky čeká, maminko, co vezeš, když maminka se vracím. Maminka z práce přivezla dortíka, maminka z práce přivezla dortíka. To je naprosto nejvíc. Vydáváte s Josefem Maršálkem novou kuchařku, co v ní najdeme? No, vydali jsme již a je v ní 50 receptů, které upeče úplně každý. Takový byl koncept, to je koncept našeho pořadu, že děláme takovou univerzitu pečení i na YouTube vlastně teďko, takže jsou tam slané, sladké, chleba šumava, rohlíky, vánočka, mazanec, koláče, linecké, všecko a je to úplně super easy peasy. Terezo, v roli Světlany v Ulici jste hrála Ukrajinku, měla jste skvělý přízvuk. Já když jsem poprvé viděla, tak jsem si myslela, že jsem vás neznala, že opravdu jsem Ukrajinka. Vy jste myslel, že jsem Ukrajinka. Já nebyla Ukrajinka. Oni lidi mysleli, že jsem Ukrajinka, ale to jenom tak jako já, že umím napodobovat ty přízvuky a tak jako mluvím, no jako ruská Ukrajinka, no tak mluvím. Skvělý. Naprosto dokonalý. Já už jsem si všiml, že byste několikrát položila hlas někam nebo začala hrát nějakou hlasovou roli. Jste v tom naprosto vynikající. Dokázala jste prostě zmást diváky, klobouk dolů. Z televize jste se přesunula na YouTube, kde využíváte taky svoje herecké schopnosti. Jak vás to napadlo? Napadlo nás to v podstatě v covidu. My jsme vytvořili doma home show, domácí pořad, kam jsme přizvali mého kamaráda porotce Josefa Maršálka a točili jsme pro jednu menší televizi pořad Čas na tebe, jako na Terezu Pebarovou a na tebe jako na diváka. Taková slovní hříčka, kde se peklo a kde jsem ještě oslovovala zajímavé hosty. Prostřednictvím Skypeu, protože byl covid, nemohlo se nikam jezdit a to se dodnes reprízuje, vysílá na té televizi. No a pak, když vlastně skončilo to natáčení, tak jsme si řekli, že se přesuneme na YouTube, kde budeme blíž divákovi a můžeme s ním být vlastně živě v kontaktu, komunikovat s ním v chatu, reagovat na jeho podněty a vytvořili jsme takzvanou univerzitu pečení, kde společně s Josefem vytváříme takovou školu, kde si ty lidi můžou vyzkoušet, co upéct a jak upéct sněhové pečivo, linecké, křehké, třené, kynuté, odpalované, listové. Takže postupně tam uvolňujeme videa s těmito recepty a vlastně to i tak trochu zábava, protože já jsem u sebe doma, Pepa je u mě jako host speciální a takhle pečeme a myslím si, že to lidi hodně baví. Můžete mi krátce říct tři rozdíly mezi natáčením pro televizi a na YouTube? Na tom YouTube si to všechno musíte přece jako
nastavit, ne na sebe ty telefony. Ne, my to děláme profi. Nebo máte profil, máte na to tým? Mám tým. Já jsem si to myslel. Máme tým a děláme si to profi, děláme to úplně stejně jako pro tu televizi, jenom je to kratší, protože tam předtím byl pořad ve formátu hodinovým a na YouTube je to samozřejmě mnohem kratší, takže takových 10 minut to ve finále je. 2. června jde do kin nová pohádka Zakletá jeskyně. Koho tam hrajete? Já hraju rodinnou přítelkyně Richtáře, kterého hraje Marko Igonda, a jejich dcer, takže takovou vesničanku místní. Pohádka se točila i v zimních měsících, to muselo být náročné, když zimy v Česku v poslední době. No, my jsme točili na Slovensku, já jsem byla strašně šťastná, že jsem tehdy vypadla, protože byl těžký covid. Jasně. A my jsme na základě testů samozřejmě a všeho mohli vycestovat, jedni z mála, měli jsme ty papíry povolení a já jsem se cítila úžasně, protože jsem byla po dlouhé době na Slovensku, byla jsem v Tierchovej, byli jsme ve skanzenu Vychylovka, točili jsme krásný sníh, jsem viděla po dlouhé době u nás nic tam nasněženo. Sympatický štáb, bezvadná režisérka Mariana Čengel Solčanská a krásný scénář, po dlouhé době čistá, moudrá, jako vlastně takový příběh, skutečně bez nějakých serepetiček, lidský, hezký, nosný, taková klasika, takže už mě oslovilo to samotné čtení, když jsem četla scénář, takže jsem byla ráda, že jsem součástí. Byli jsme na hradě Pernštejn, točilo se na Křivoklátsku, v Demenovské jeskyni. Takže nádherné lokace a já věřím, ještě jsem to neviděla, viděla jsem pouze trailer, který se mi moc líbil, že to bude opravdu zážitek a těším se, až tam mému děti. Jak se to řeší, když je tomu herci třeba zima, nebo se mu něco děje, nebo potřebuje napít, nebo je unavený a tak dál? Mně se líbilo, jednou jsem slyšela takovou frázi, kterou řekla slavná herečka, která mi teď úplně vypadla a to já si vzpomenu prostě samozřejmě. Zdenka Studenková, Studenkové, omlouvám samozřejmě, to je velký prohřešek, jak mohu zapomenout na Zdenku Studenkovou. A ta řekla, když se potil nějaký herec, a ona říká, ty se potíš? Však si herečka, ta se nepotí. Takže vám nemůže být zima, nemůže vám být teplo, nemůžete se potit, nemůžete mít žízeň. Nic takového se neděje, protože jste herečka. V médiích nemůžete být smutní, v médiích prostě nemůžete stárnout a mohli bychom poslání, prosím pokračovat. Vás, takže tak to je, vy se prostě obrníte a je to všechno. Poslední otázka, věříte ve šťastné konce? Ano, ano, jak jsem říkala, věřím v to, že každý den může být krásný a radostný, protože si realitu tvoříme sami, nenechme si ji zkazit tím, co slyšíme, vidíme, protože to je zase realita jiných lidí, takže pojďme si dělat ten svět krásnější. Řekla jste to moc hezky. Díky, že jste se zastavila u Impulzových, doufám, že jste se u nás ve studiu cítila hezky. Bylo to tady moc příjemné a doufám, že mě pozvete i příště. Pozveme vás velmi rádi, když nám slíbíte, že ten kváskový chleba alespoň přinesete na ochutnávku. Minimálně kváskový chleba a doufám, že příště vám vezmu i knížku Čas na pečení. Budu se těšit. Mějte se hezky, krásný víkend. Naslyšenou. Děkujem, naslyšenou.